Znám vás. Jsem Cash. Opravím vám celý dům a vy mě tu necháte bydlet. Vadí tě, že mám dítě s jiným, Jacku? Jsem tady. Jsem s tebou. Na zásnuby šťastného páru. Možná jsme příliš rozdílní. Přijímám vaši nabídku. Platí? Platí. Tak co říkáš? Odteď to bude ložnice Merin Fristové. Co myslíš? Je to prezidentský apartmán, ne? Už ne, kámoško. S Bohem počestný Ejbe, vítej. Prodejná Merin. Jo. Tvým jménem stoupne cena pokoje o $10. To je velmi podnikatelské, šikulka. Páni, stěhuju se. Co všechno jsem tady prožila? Zrušení zasnoubení, vyspání s Jackem, rozchod s Jackem, sex po telefonu se Stuartem. Jak to všechno víš? Tenky zdi. Za těch $10 navíc by to chtělo zvukovou izolaci. No ovšem, to je výborný nápad. Píšu si, co všechno se tu musí udělat, než se vrátíme z New Yorku. Veliký představování rodičům. Jsem nervózní jak čokl. A víš, co našim oznámíme? No přece, že jsme se zasnoubili. Už plánují velkou rodinnou oslavu. Už zase to slovo velký. Patrick se chce zachovat správně a požádá otce o mou ruku. Je to moc velký, zlatíčko. Seznámila jsem vás já tady dole. Já vím. Není to legrační? Přijela jsi do Elma, protože se směla vdávat a já zas, protože jsem byla svobodná. A teď se budu vdávat já a svobodná si ty. Promiň, to mi tak ujelo. Máš pravdu, jsem svobodná, stěhuju se do svýho domu a jsem šťastná jako blecha. Pomoz svobodný holce s těma krámama. Au! Keši? Ahoj, dobrý ráno. Dobrý ráno. Vyměnil jsem prkno na verandě. Jo, to je od vás hezký, ale máme spolu dohodu. Až se nastěhuju do domu, tak vy se odstěhujete. Taky jsem se přestěhoval. Co? Jo, tak moment. Vy chcete tábořit na mým pozemku? Stejně ho nepoužíváte. Nepoužívám. Zatím ne, ale o to nejde. Na domě je ještě moc práce. Veranda je schnilá, může se propadnout. Když tu zůstanu, spravím. Čekáte, že řeknu, zase se nastěhujte, ale dohoda je dohoda. Ne, já s váma nechci bydlet. Fajn. Tak dobře, já vypadnu. Zřejmě vám kazím výhled na prázdný pozemek, nebo co? Na týden. Maximálně. Než si najdete jiný bydlení. Dobrý den, vážení, já jsem Derek a budu vaším průvodcem na cestě divokým a zmateným světem Lamazovy metody. A ještě dřív, než začneme, co kdybychom se všichni navzájem představili? Ahoj, jmenuji se Beth a to je můj manžel Gary. Ahoj. Já jsem Rachel, bohužel žiju sama a tak se mnou přišla Brita. Ahoj. Samantha a Joe. Životní partneři. Já jsem Lynn, tohle je Jack, můj přítel. A prostě všechno dohromady. Pamatuj si. Kulky, oči, levým hákem dorazit. Přirození taky. Jo, a taky můžeš popadnout klíče a vrazit mu je do zad. Mami, nikdo mě nenapadne. Chlapče, to je New York. Tam ti ve spánku ukradnou ledviny. Zdravím. Ahoj, mámaj. Neměl bys už balit kufry? No, ještě jsem se loučil s mámou. Tak si pospěš, bas už je připravený. Hodí vás do Seattlu. Jo, jasně, mami. Buď opatrný. Mamaj. S Bohem. Ne, počkej. Slib mi, že se nevrátíš s další matkou. Fajn, už je pryč. Můžeme se do toho pustit. Do čeho pustit? Jsme přece ženichovy matky, musíme naplánovat svatbu.
Při poskytování pomoci zraněnému, který je při vědomí, zjistíme nejdříve povahu jeho zranění a dbáme na to, aby zraněný zůstal zcela nehybný. Se zraněným či zraněnou komunikujte pomocí mezinárodní tabulky bolesti. Tak, a teď si to ukážeme. Každý si vyberte partnera a přehrajeme si to v praxi. Ahoj, těší mě. Ahoj, já jsem Ben. Erik. Ahoj, Eriku, Sára. Tak, co se stalo? Sletěla jsem ze žebříku. Moje nohy. Nehýbej se. Musím ti změřit tlak. Nesmíš se smát. Promiň. Jsi hrozně špatný herec. Počkej, až začnu předvádět, že řídím sanitku. Ještě jsem tě v kurzu neviděla. Přestěhoval jsem se před pár měsíci. Vítej. Nehýbej hlavou. Promiň. Tak. Jak se cítíš? Venku mrzne. Pojďte si sednout dovnitř ke krbu. Zapálila jste oheň? Ne, tak docela. Vy mě zvete dál. Jen na dnešní noc. Mám volný pokoj pro hosty. Budeme spolu bydlet? V jednom domě a tu noc si odpracujete. Páni, vy jste nějak vyměkla. Vlezte dovnitř, než si to rozmyslím. O tu žilče. Ten předporodní kurz byl hodně zvláštní. Myslíš, jak nám ukazovali ten hrozný film o porodu v dřepu? Ne, to, jak jsme museli říkat, co jsme. Na lékařských formulářích asi není kolonka. Láska z dětství. Jo. Mohli bychom pro nás vymyslet nový jméno třeba. Milneři. To jsou milenci a partneři dohromady. Já to chápu. Nejde o to, kdo jsem pro tebe, ale kdo jsem pro tvou dceru, nebo co jsem? Jsem její strejda, nebo nějaký druh otce? Nebo jen chlápek, co chodil do předporodního kurzu? Můžeš být vším, čím jen budeš chtít. Já tě miluju, Jacku. Ona tě bude milovat taky. Bez přemýšlení. Možná bychom se měli vzít. Tak jo. Televize Prima uvádí Muži na stromech. Neslušný návrh. Keši? Keši! Keši! Proboha svatýho! Tohle to není žádný nudistický dům! Co ty člověka omezujou? Čistíte si zuby. Jediný, co má být obnažený, jsou ty zuby, Keši. Co dělají tyhle špinavý křusky v mým dřezu? Dal jsem je odmočit. Ne, Keši, boty do dřezu nesmí. Tam dáváme věci, kterých se pak dotýkáme ústy, hrnky, vidličky. Pochopil jsem. Musíme si stanovit domácí pravidla. Jasně. Čemu se smějete? Ty pravidla. Hezký. Žádný boty ve dřezu. Ano. Žádný. Ručníky? Na podlaze. A taky žádný cizí ženský. Na podlaze? Nikde. Tohle není noclehárna, je to můj domov. Tak tu nechci žádný ženský. V pohodě. A očekávám, že budete pokračovat v práci na domě. Díky, že jste mě sem vzala. Nemohla jsem vás nechat zmrznout, to by nebylo správný. Vy jste hotová skautka. Prosím? Děláte správné věci, máte svý pravidla. Zkuste si taky někdy vyčistit zuby na... Uleví se vám. Není to ono. A ty vyčesaný vlasy ti moc sluší. Vypadáš jak za milion jenů. To je $8,300. Ne, tohle nejsem já. Ne, tuhle osobu
Tuhle osobu ani neznám. To je dobrý. Na svatbu musíš vypadat extravagantně. Nakonec já osobně uvažuju, že si učešu tradiční ohon na stranu. A tohle... Doufám, že si nechceš vzít na sebe něco, jako je tohle. To by bylo pěkný faux pas, kdybychom měli stejný šaty. Neměj strach. No, zatím jsme to ještě moc lidem neřekli. Tak blahopřeju. Díky. Trochu rychle, ne? V ten správný čas. Protože je těhotná. No, myslíš, že to dělám, abych z ní udělal počestnou ženu? Ne, já myslím, že jsi hodnej kluk, co chce udělat správnou věc. A myslím, že jsem to fakt přehnal. Ona mi dala pocit, že někam patřím, Ben. Za celý život jsem to necítil. Jsme teď jedna rodina. Jo, to dítě není moje, ale zaslouží si mít rodinu. Jistě. Víš co, na střední jsem koupil Lynn prsten. Nikdy jsem jí ho nedal, tak dlouho už ji miluju. A Marin o tom ví? Chci jí to říct, než se to dozví od někoho jiného. Jo, to udělej. Teď jenom nevím, jaký to mám říct. Ahoj. Vítejte v New Yorku. Je to tady boží. Viděl jsem beznohýho chlápka, co tancoval. Mně se po vás stýská. Tak tady jsou ty věci, které si nechala u Sema. Cítím se strašně. To nemusíš. Sem a já... Neklapalo by to. Jsme moc rozdílní. On jezdil s tím svým pluhem a já... A já ne. Ten není můj. Jo, je Semův. Řekl, že chce, abys ho nosila ty. Že prý ti moc slušel. Danny! Kdože? Seznámím tě s mým bratrem Danym. Proč mě to nenapadlo dřív? Vy dva byste se k sobě perfektně hodili. Je moc hezký a vtipný. Je duší každýho večírku. Je bankovní makléř, nejezdí s pluhem. Fakt? Představím vás zítra na naší rodinné oslavě. Když já nevím. Nemáš co ztratit. Tvá krásná budoucnost může začít zítra. To mám z podzemky, je plná reklam. Proč si někdo čistí zuby nahej? Proč si je někdo čistí? Nevystěhovala jsi ho? Nemohla jsem se dívat, jak spí na mrazu, tak jsem mu řekla, že může zůstat u mě v hostinském pokoji. Všechno mi opraví. Je v tom velká dávka vypočítavosti. Já potkala hezkýho chlápka v kurzu. Vážně? A už jste si spolu čistili zuby nazí? Ne, ale máme studijní rande. To je skvělý. Ahoj, Bene. Ahoj, Marin. Viděla jsi Jacka? Ne. Co je s ním? Možná mu pořád vadí, že tu pracuju. 8. května 2008 bude podle farmářské ročenky na 100% pršet. A obřad by musel být ve 2 v noci. To je jediná šťastná hodina. O co jde, dámy? Hledáme šťastný den pro svatbu. A ona do toho furt plete ty čínský ptákoviny. To nejsou žádný ptákoviny, to je tisíciletá asijská moudrost a ona to nechápe. Tušila jsem jistý potíže. Králík, drak. Co k tomu dodat? Neměli by si vybrat datum svatby Patrick s Annie? Ne. U nás v Číně vybírají nejpříznivější datum vždy rodiče ženicha. Jen ne 15. červen, to jsem se vdávala já. Smolnej den. Jo, a ani 24. říjen, to jsem si měla brát Grahama. Já osobně nemůžu doporučit den svatého Valentína v roce 67. Jerome, ty jsi byl ženatý? Mám soudně zakázaný se o tom bavit. Co? Udělám jim čínský astrologický tabulky, aby si mohli vybrat přesný datum. To doopravdy funguje? Jistě, Bas a já jsme si byli určeni nebem, ale sestřenka Mai se rozvedla, protože se vdávala ve špatný den. Rozvěsili jsme v jejím severním sektoru mince na stuhách, ale ten ničema její manžel je ukradl a prosázel na dostizích. Než určíte datum, měli byste se nejdřív zeptat Jacka a Lynn. A to proč? No, aby nevyšly 2 svatby na stejný den. V Elmu nemáme tolik rozkládacích židlí. Jack se bude ženit? Jo. Marin, je ti něco?
Jak to, že mi to neřekl? Jak mohl? Podle mě se cítí mizerně. Páni, proč by měl? Nevěřila jsem, že k tomu dojde. To ani já ne. Myslela jsem, že jim to nevyjde. A v to jsem taky doufala. Takže on ji fakt miluje? Ano? Kdo ví? Třeba vůči ní cítí jen zodpovědnost. Dělá správnou věc. Možná. Já taky myslela, že dělám správnou věc, když jsem vycouvala. Ale nebyla to chyba, Sáro? Co když jsem měla vydržet a bojovat o něj? Nad tím nepřemýšlej, zlato. Jo, na to už je pozdě. Musím jít do rádia. Tahle by ti slušela. Vezmu si svůj šťastný svetr. S tím flekem vepředu? Já myslel, že se tě moc líbí. Petriku, jdeš se představit mým rodičům. To je velká událost. Jo, a nesmíme říct, že spolu bydlíme. Šíleně by se rozzuřili, kdyby zjistili, že žijeme v hříchu. Bezva. Zhřešili jsme už v každém pokoji. A možná bys neměl otci říkat, že už se mě o ruku požádal. Je trochu staromódní. Proč jsi mi tohle neřekla dřív? No, bála jsem se, že bys byl nervózní a nechtěl jsem vůbec jet. Je pozdě. Vyber mi sako s potěnkami v podpaží. Bude to dobrý. Od toho incidentu s Jen je můj otec mnohem přátelštější. Od jakého incidentu? Můj bratr Tom přivedl domů Jen a ona řekla něco špatného o Nix. Velká chyba. Jak velká? Můj otec po ní hodil trepkou a zakázal jí k nám na dobro přístup. Tom se s ní rozešel. Můj otec Nix zbožňuje. Neměla bys mi to sepsat, Annie? Casey Peasy? Marian. Petriku, proč šeptáš? Protože nemůžu dýchat. Proč? Co se stalo? Nezvládnu to. Nemůžu jít k jejím rodičům. Její otec mě zabije. Proč? Všechno jsem dělal špatně. Měl jsem se ho dovolit, než jsem požádal Annie o ruku. A já to chtěl udělat správně. A teď všechno naznačuje, že mě bude zapšklej stařík mlátit do hlavy trepkou. Ten vejlet byl omyl. Ne, to nebyl. Udělal jsi to, jak cítíš. Co když nás to rozdělí, Maren? Petriku, přijdeme pozdě. Ne, nechci letět jiným spojem, jasný? Volali ti na veřejný telefon? Ti najdou člověka všude. Zdravím, Elmo. Dneska mám pro vás etickou otázku. Od dětství nás všechny učí být hodný, být milý, dodržovat pravidla, každý večer se modlit a jíst vitamíny. Ale co když chceme udělat správnou věc a vyjde z toho špatná? Co pak? Je chyba dělat správné věci. Jsme tady! A dědeček Michael Petrek má vřet? Ano, správně. Ale tohle budeš potřebovat až na zítřejší párty. Co je to? Překvapení. Malý dárek pro vaše. Doufám, že to není. Není to. Ahoj, já jsem... Patrik? Ano. Tak už jste tady. Jste mi povědomá. Pravděpodobně si mě viděl v divadle Astoria, Petriku, jako Guldu v Šumašovi. Ne. Ne? Flashing napsal, že byla vyzývavá. Svěže extravagantní. Nechala jsem hraní kvůli 6 dětem. Bob mě chtěl mít doma. Ale nelituju toho. Bobe! Kde jsi, Kriste, už jsou tady. Tati! Vampiriško, konečně jsi tady, jak je? Tati, to je Petrik. Dobrý den, pane. Aha, tak ty jsi ten poloviční černoch, co chodí s mojí dcerou. Ano, pane. Nejseš moc velký. Jen si z tebe utahuju. Něco jsem vám přinesl.
Je to na zítřejší oslavu. U nás se nepije, chlapče. Raději tu hříšnou šťávu hned vyhodím. Říkám ti, že nebyl. Tak to si představ. Tak, kde začneme? Rovnou k věci, tak to mám rád. Promiň, když se moc snažím, chovám se trochu jako husa. Jako co? Jako husa. Tohle není dobré místo na práci. Jo, víš co, já znám jedno klidnější místo. Je tam otevřeno? Nepřetržitě. Jdeme. Dobře. Tohle býval můj kostel. Vážně? Teď je můj. Co je? Víš, v noci jsem sem chodila s klukama. Ale nestudovali jsme. Můžeme tady vůbec být? Jo, jistě, znám totiž šéfa. Boha? Jo. Já jsem kněz. Ty kněz? No tohle. Tak jo. Jo. Měl jsem asi začít trochu zvolna, to je jasný. Já nevím, třeba se před večeří pomodlit a sledovat, jestli se nelekneš. No víš, nevypadáš jako náš původní kněz. Byl starý. A na vozíku, když jsem to tu převzal. No ne. Kostel je ve skvělém stavu. Opravdu máš počestný povolání. Jo, chléb a víno mám navíc zadarmo, takže... A duchovní smí jít na studijní rande? Ano, smí. Já jsem luteránský pastor, ne farář. To je mylná představa. Nežijeme v celibátu. Eriku, velebný pane. Pastor. Eriku, pastor? Jsem pastor. Pastore Erik. Eriku. Říkej mi jen Eriku. Eriku. Já musím jít vystřídat paní, co hlídá Meta. Úplně jsem zapomněla na čas. Takže uvidíme se v kurzu. Ano, jistě. Dobře. Ahoj. Boxeři taky bojujou polonazí. Mně to nevadí. Vážně? Kde je ta prudérní spolubydlící? Domácí. Dostala jsem lekci. Dám si velkýho panáka, možná 4. Máte zájem? Sere medvěd, kde se mu zachce? Sere. Jo, dám si s váma. Vezměte si košili. Tak se ukažte vy dva. Ne. To ne. Dobrý Budho, to ne. Ach, ne. Svatba se nekoná. Cože? Patrick a Annie se nemůžou stát manželi. On je hnědý prase narozený v zeleným kohoutovi a ona je červený drak narozený v koze. To je velká katastrofa. Ne, to je jak u McDonalda na farmě. No jasně, vtipkuj. Tohle jsem neviděla od té doby, co si Julia Roberts vzala toho chuligána s vyčesaným hárem. Udělala jsi jim horoskop? Jo, je to můj koníček. Hele, já ty bláznivý děti fakt miluju, ale když se vezmou, bude to jedna velká katastrofa. Musíme jim to říct. Musíme? Jasně. Tak jo. Zařídím to. Máš rád nic?
Promiňte, neviděl jsem vás. Lekáš se jako holka. Nevím, co na to říct. Annie, Elizabeth a já jsme chodívali na basket spolu. No víte, pane, pane, vlastně... Chtěl jsem s vámi mluvit o Annie. A o mě a... Brával jsem jí sebou do práce. Jsem likvidátor v pojišťovně. Ten nejlepší. A víš proč? Proč? Protože cítím lháře na míle daleko. Vážně? Jo. Poznám, že jsi zapálil dům. Poznám, když simuluješ úraz. Jsem jednoduše jasnovidec. Opravdu? Jo. Takže, o čem si to chtěl se mnou mluvit? No víte, to počká do zítra. Dobrý. Tak jo. Mimochodem, já spím s otevřenýma očima. Vietnam byl peklo, ale teď se mi to hodí. To jen, kdybys chtěl proklouznout do pokoje mojí dcery. Dobrou noc. Stone cold stairway, stone cold hallway. Chceš, abych ho zmlátil? Vážně? To bys pro mě udělal? Jo. Jseš upjatá, ale tohle si nezasloužíš. Moje řeč. Mohl mi to říct, o nic přece nejde a myslela jsem, že pro něj něco znamenám. Měl to říct. Ty víš, že tě nemám ráda. Jo, ví. Dobrý ráno. Dobrý. Záklopka komína je pokažená. Tak to jsme dvě. Sakra. Přestože v poslední době líbám muže, který sotva znám až znepokojivě často, tak tebe jsem včera líbat neměla, Keši. Omlouvám se. Jo. Máme domácí pravidla, ne? Líbat cizí ženy v domě se nesmí. Ale já nejsem cizí žena. Tím si nejsem jistý. Je těžký s tebou vyjít. Tebe je snadný líbat. Ne, k líbání už nedojde, Keši. To byla jednorázovka, způsobená alkoholem a sebelítostí. Počkej za týden. Tou svou arogancí na žádnou ženu nezapůsobíš. Na tebe zabrala. Dream along with me. I'm on my way to a star. Come on. Ano, ještě si jsem nevzala tu popelavě šedou. Ahoj. To je můj bratr Danny. Jak je, brácho? Skvěle, dík, jo. Už se znáš s vrháčem Bot? Danny. Jo, váš otec je fakt skvělej. Jestli Knicks prohrajou, tak někdo zemře. Už si ho požádal? Ne, já vybírám vhodnou chvíli. Zrychli to. Chci to veřejně ohlásit, abychom mohli začít oslavovat. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Jane, ty jsi přišla. Danny, to je moje kamarádka Jane. Moje nastávající. Bereš to, hopem, nezdá se ti? Jsem v tom. Je to moje? Co pak jsem běhna? Jsi vtipnej. A ty sexy. Jej! Tak naschle příští úterý. Naschle. Přesně v Mějte 5. se hezky, děkujeme. Naschle, ahoj. Ahoj. Ahoj.
Tak ty se mi vyhýbáš? Buď je v tom špatná obvazová technika, nebo se ti příčí randit s knězem. Eriku, Já vím, jsem duchovní. No jo, už to slovo tě děsí. O tebe nejde. Já bych to pochopil skutečně. Ale věř mi, to, že jsem kněz, neznamená, že tě budu nutit jíst zeleninu a modlit se. Nešlo by nám to. Poslyš, já jsem tady ještě s žádnou nechodil. A prostě mám pocit, že mezi námi něco je. Nechci, abys na mě vyplýtval svou dobrotu a trápil se, jasný? Bývala jsem prostitutka. Dělala jsem to, abych uživila dítě, ale co? Zkrátka jsem to dělala. A ty jsi duchovní, tak tím je to daný. Mám tě ráda, Eriku. Ale Pán Bůh by nám stál v cestě. Tyhle rodinný oslavy jsou tak trapný. Ten trik, co předváděl tvůj strýček, stál za to. Málo kdo dokáže vystřelit skleněný oko z důlku jen tak. Jsi moc milá a je snadný tě pobavit. Možná není. Co je? Nic, já jen jsi úplně jiný než ten, s kým jsem chodila naposled. No, už spolu chodíme. Tak jo, na to se napijeme. Proč ne? Táta nesnese v domě ani kapku alkoholu, ale má svoji skrýš. Počkej, vydrž. No. Tak. Ty zlobíš. Tak na Jane. Na Jane. Na velice sexy a chytrou dámu, jo? Která slíbila, že se mnou půjde do psího parku. Ale hovínka uklízet nebude. To je fér, žádný hovínka. Jane? Ano, Danny? Víš, mám pocit, jako bych tě znal od jak živa. Já vím, no není to zvláštní. Smím tě líbat. Já nevím. Jak jo. Měl by se stydět, Danieli. Dědečkovi Michaelu Petrikovi se konečně podařilo vystoupit z autobusu pro seniory. Otec chce, abychom se shromáždili v jídelně. Teď je tvoje chvíle, lásko. Svolal jsem vás, abyste slyšeli závažné oznámení. Pane O'Donnelle, rád bych... Okamžik, prosím. Někdo v tomto domě žije ve lži. On sám dobře ví, o kom mluvím. Lže nám všem. A je čas, aby se přiznal, nebo ponese strašné následky. Měl jsem s Annie sex. Petriku, co blázníš? O tebe tu nejde. Zatím. Je to můj Danny. Můj Danny, kterého miluju. Miluju tě, Danny. Jde o mého závislého syna, Dannyho. To byla intervence? Jo. No ne, zase. A tak pokaždé, když z tebe táhne chlast, vzpomenu si na ty přenádherné letní dny v Paříži, na ty dny s kabrioletem a Anizovkou a děvkami. Denny, chceš, abychom ti dnes pomohli? Já myslela, že se rodina sešla kvůli Petrikovi. No, když se tatínek dozvěděl, že přijedete, tak si řekl, že když už tady bude celá rodina, že se vyřeší i tohle. Měla jsi mi to říct. Elizabeth, vždyť ty neudržíš tajemství. Neřekla jsem ti, že spím s Petrkem. Jeden hřích po druhém, drahá. Teď vy. Smím z paměti, ale neznáme se a skoro nic jsme tady nevypili. Jste opilá. Teď, tady v mém domě? Bylo to tvý šampaňský, tati. Co? Dejte mi někdo trepku, já už se praštím sám.
Marin. Ahoj. Přeji mi mou gratulaci. Ty už to víš. Přišel si o 1 den a 6 vodek pozdě. Jerome mi to řekl. A to si nemohl udělat sám? Dobře vím, že v poslední době myslíš na jinou, ale to jsi na mě opravdu nevzpomněl? Šel jsem za tebou včera večer, ale měla jsi práci. Marin, záleží mi na tobě. A opravdu jsem ti to chtěl říct. Děláš to kvůli mně, nebo proto, aby se sám cítil líp? Jasně, nemůžu vyhrát. Už mám dost lidí, co rozebírají všechno, co dělám. Už není nic, co bych ti mohla dát, takže ti dávám požehnání. A víš, co nepochopím? Proč si otevřel svý srdce ženě, která ti ho rozlámala na kusy, a ne té, která ti ho chtěla vyléčit? Je mi to líto. To mě taky. Přečtěte svůj dopis. Ten tady nemá co mluvit. Vlastně myslím, že mám. Máš? Ano, mám. Jsem Petrek Svobodný a nejsem členem této rodiny. Ještě ne. Ale miluju Annie. A myslím, Danny, teda jestli ti můžu radit, tak jdi na léčení. Abys jednou našel i ty tak báječné děvče, jako je Annie. Nebo Jane. Děkuju. Máš opravdu skvělou rodinu. Rodinu, která tě miluje. Udělej to pro ně. A taky pro Annie. Děvče, které miluju. A které bych si chtěl vzít. Tak jo. Půjdu. Opravdu? Chci být čistý pro Jane. To nemusíš, Danny. Myslím, že jsme skončili. Zavolej mi z léčebny. No, pěkná řeč. Vítám tě do rodiny. Takže vítáme. Miláčku, tatínku. Mami, mám pro tebe novinku o mě a Annie. Já taky, synku. Dobře, nejdřív já. Dal mi požehnání. Myslím, pan O'Donnell. Řekl, že muže, který donutil jít jeho syna na léčení, musí přijmout do rodiny. Na léčení? Jo! A já tu mám svou první intervenci. Ta rodina se tě bude líbit. Budou tě milovat. Petriku. Mami? Ano? Dnes je nejšťastnější den mýho života. Dobrá, a teď ty. Hlídej si peněženku. Mami, mám tě rád. Já tebe taky. Co je? Já na to mám žádný povolení. Neřekneme jim to. Ne? Mámaj, ty jsi bažant a já jsem mazák. Tak mě poslouchej. Ten kluk je šťastný. Co víc by si matka mohla přát, než slyšet, že je syn šťastný. Uděláme správnou věc a budeme to tajit už navždycky. Navždycky? K tomu ti dopomáhej Buddha. Budu se snažit. Můj předchůdce Abe Lincoln jednou řekl: když konám dobro, cítím se dobře. Když konám zlo, cítím se špatně. Kéž by to takhle bylo černobílé. Někdy uděláte dobrou věc a vůbec se necítíte dobře. Cítíte se strašně. A nesedí mi. A nepříjemně. Protože i když se rozhodnete správně, pořád se můžou stát zlé věci. Sarah Jacksonová? Ano? Topsilka pro vás. Můj bože. Chceme záruky.
ale žádné nejsou. Jediné, co nám zbývá, je věřit, že když budeme jednat z čistého srdce, budeme mít jednou ze svých skutků dobrý pocit. I když občas děláme věci, které jsou maličko nesprávné.